Takže ahoj, vítejte dalšího videa. Toto je nová série. Půjdu do prdele. Toto je nová série s Magískem, tady s tou krávou, co stojí tady vepředu, tady tou. No dovol, nevím, je tady krokodil jako ty. Ty. No. Pojďte docela tou holkou, jdeme jí naštvat. Jo, vlastně ty nemůžeš skákat, no to je smůla. Fak. Teď I'm uteču. Batman. No a toto je první díl. Toto je první díl ze série Maggie, Arina a Maggie něco, nevím, jak se to bude jmenovat. Ne, už jsem myslela, že to přežil. A toto je první díl, za dnešek natočíme 5 dílů a vydám aspoň vydám aspoň dva, takže... Protože Arinka je úplný dement. Už jsme měli natočené 4 díly. Samozřejmě mě to nebylo slyšet. Protože si vím, ano. A jedna důležitá věc, tyto videa nebudou upravované, budou jen tak, prostě budou jen tak, vůbec nebudou. Ano, budou přímo random, prostě budou hned vydávané a nebudou moc dlouhé, takže takových maximálně 6 minut, no tak 5 minut. 5 minut, tak 5 minut bude nejlepší. Takže to bude všechno, budu doopravdy takto krátké, protože vždycky blbost, ale celý den budou vycházet někdy i 3, 4, podle toho, jak budu mít čas, podle toho, jak budu mít náladu a další pikačoviny. Takže se s váma loučím, čekejte na další díl, dneska vyjdou aspoň 2 nebo 3, takže kurva fix. Já se s váma loučím, tady s Magískem se loučíme a náš profesionální pozdrav do papa, takže já, pápa, a ty? Ne. Pápa. Ahoj. No si myslím. Takže pápa. Čeká se na tebe. A papa. Ne, já, pápa. Ahoj. Děkuji ti, pijak. Ne, ahoj, musí říct. Ahoj. A mějte se fanfárově. Ok, tak já se vám loučíme, pápa.